Tak nazdá kucí a holky, Jolanko. Teď jsme rozhejbaný, jo. Jednak jsme si rozhejbali celé tělo a jednak jsme si zaházeli tím míčem rukama. Tak teď můžeme jako třetí etapu mít to školení míčkem a raketou, jo. Takže si pořiďte hezkou malou raketu, která bude vám pasovat, jo. Samozřejmě já mám velkou raketu, protože jsem velký, jo. Ale hitnu ji takhle jakoby pro vás, jo, no, tak dobře. Tak si postavíme takhle do široka, položíme si ten míček na tu raketu a teďkon třeba ji tam takhle trošku s ní hejbeme, jo, a my jsme to vycítili nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. A pěkně v klonu pokrčujeme, jo, a snažíme se, aby ten míček nám nechle nevyskočil, jo, aby pořád byl na té raketě, jo. Dobrý, no. Tím se učíme cítit to, dívám se na něj, koukám na něj, kulím na něj očima, jo, aby prostě mě hezky tam držel. Dobře, co teď? Teď se pokusím ho takhle posílat kolem dokola, jo, aby jezdil kolem toho rámu, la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 l
to nedělám jenom takhle jakoby rukou, nýbrž jakoby celým tělem, jo, i z těch kolen, i z těch kolen, se to snažím se uklidnit, když to mi to rozjezdí, a teď začnu takhle jako, jo. Hop, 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 OK. Dobrý, no. Takový cvičeníčko, jo. Raketu vůbec, jako. To bychom měli ovládat švihem, jo. A ne tím, že budeme prostě jí takhle někam tlačit, jo, nebo strkat, nebo to takhle šli jak otáčet, jo. Prostě nejdřív se zpřátelí s ní tak, aby jsme jí měli i jako švihadlo, nebo jako šišku, kterou chceme někam hodit, jo. Čili takovýhle lehonký cvičení, to je těžký to vysvětlit, jo, ale pak vždycky jenom takhle třeba koukám, jak se ta raketa kejvá, jo, a snažím se kejvat s ní pomocí těch kolen, ne? Hop, když raketa jde dolů, kolena jdou dolů, raketa dolů, kolena dolů. No potom to můžu dát vejš, ne? Hop. A hop. A hop. A hop, OK. No a pak jsem mám říkal, hop. A hop. A hop. Tady jak to švihá, tak mám úplně rovnou tu ruku, jo. Už to prošvihnu dole, jo. Uvolněnou. Tady jako prolítává dole, tak to zrychlím. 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 A nahoře to skoro pouštím, jo. Hop. Jakoby mi takhle, koukej na to. Když to dokývám s loktem, jo. Takže ta raketa dopředu, jako takhle jde, jakoby padá sama od sebe. Otevřený dlaně, jo. Potom já jí teprve chytnu, jo. Hop. Hop. Těžký jsou to cvičení, no, ale když to budeme dělat spolu, tak já vám to vysvětlím líp, že jo, no. A to samý, že jo, jsem vždycky na druhou ruku taky, hop, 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 OK, zase něco s tím míčkem, jak jsem vám říkal, chytnu si to, vyhodím si ten míček, a chci ho takhle chytit, jo, aby se mi ani nepohnul, neposkakoval po té raketě, to znamená, že musím pěkně dolů, míček takhle letí a já to takhle tady otočím a takhle to se beru. Takhle to letí dolů, tady to otočím a chytnu ho a jdu kolenama i celou rukou. Jo. Hop. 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 A můžu rovnou z té rakety vyhazovat. Jo. Vyhazovat rovnou z té rakety. Hop. To samý na druhou stranu, že jo. Backhand. Hop. No. Hop. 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 A vyhodím. A chytím. A vyhodím. A chytím. A vyhodím. A chytím. Chytím, no. Samozřejmě, kdo chce být opravdu šikovnej, já se vám podívám, jestli to nahrává, protože ono to někdy vypne. Já pak tady blbnu, jak strejda nějaký pomatený, jo, a lidi se mě koukají a nevidím a potom to tam není nahraný, to jsme štvaný. Levačka, jo, hop. To tež, jo, hop. Hop, no vidíš to, takhle by to nemělo být, nemělo by to skákat. Hop. Hop. Nejdřív to zkuste, jak by to bylo, kdybyste jedli polivku levačkou, když jste praváci a obráceni, když jste
levá se tak pravačkou, jo, to je to těžký. A druhá strana, ok, hop. Ale později, až budete, další se nám to bude hodit, si budete moc hrát oběma rukama, když vás jedna bude bolet. Jo. Dobrý, tak to jsme měli takovýhle věci, ne? Tu raketu taky samozřejmě můžeme být šikovní, když si předáváme takhle a za tělem a na druhou stranu hop a hop a hop a hop. Další cvičení vám ukážu až na zdi, když mi někdo trénuje, nemůžu tam jít. Okay. A pro ty, kteří to zajímá potom jako rodiče, když to skutečně umí, jo, tak se vypadá potom takhle. Že dokážete prostě tu raketu předávat při tréninku třeba podání. Mělo by to stejný. No a samozřejmě, čem se taky dobře učí koordinace, je balancování. Jo. Tu raketu si dáme takhle na dva prsty a snažíme se ji udržet. A co je známý trik, že jo, když bych jí tam jenom, kluci a holky, Janko, dívej, kdybych jí tam jenom takhle postavil, jo, a řekl, stoj, tak by takhle spadnu, že jo. Já nemůžu čekat, než ta raketa začne něco dělat, já musím jí před honit, já musím sám tady tou rukou takhle hejbat trochu, abych jí provokoval, aby ona začala se jako nachylovat, ale já vím, kam se bude nachylovat, protože já jsem ten, který to jako určuje, jo. Čili já tady tou rukou, když si mi takhle malinko hejbu, jo, tak pořád mám nad tou raketou jakoby vyhraju, jo, protože ona nemůže mě předhonit, já jsem rychlejší než ona. No a když jsem dobrý, teda, že jo, jak jsme řekli, tak samozřejmě můžu si třeba sednout takhle na koleno, jo, a držet to, nebo na obě, můžu sednout, že jo, takovýhle různý. Samozřejmě dělám to taky i tou druhou rukou, že jo, abych to trénoval, tak sedím na těch kolenech a teď se postavím, pořád to držím, no a pořád s tím takhle dělám, jo. Tak, máte domácí úkoly, kluci, holky, Ivanko, trénujte, nebo se přihlašte ke mně na trénink, ahoj.